V dnešním videu uvidíte výstavbu metra Lidlem, která nedopadla úplně podle plánu, návštěvu kaktusové konfederace a nakonec uvidíte útok Matese. No, hele borci, vy co jste viděli poslední kolo, tak nás tady přepadli, což samozřejmě nemůžeme nechat jen tak být, protože nás napadli doma a může se to opakovat. Povedlo se nám zabít Playze a podle se nám zabít Xerona. Nicméně Mates a Eban, který to plánoval, jsou stále na svobodě. Tak jenom kdyby vám to vyhovovalo, jak by nějaký prostor tady udělat nebo něco takového. Tak to vnitř? No oni chcou tady, Marvek si tady domluvil metro někde, vole, jakože nám tady povede, že budeme muset jezdit do XP farmy, víš, Galakta a tak. Já bych chtěl tady do XP farmy. No tak víš co, tak... Víš co, to někde naveď a prostě my tady uděláme potom prostor. Jak ti to vyjde? Třeba jako tady dneska, někde. Jako viděl bych to dneska, že bych tady dal nějaký jakuci, prostě kdo sem vyjde, tak zemře. Bez povolení. To zní fajn, Galakte. Tak. Ano, je tady někdo doma, ahoj. Ale počkej. No. No, co to je? Srdce Galakte, já to jsem. Ahoj. No jako dáváme si pozor, jako, protože jsem tady měl, ale ty jsi vám minule pomohl, co? Jo, okay, já jsem vám tady zachránil prdel celkem. Jo, tak to je, tak to asi se můžeš jít úplně v pohodě, tě vydáme. Já jsem vám právě jakože přišel oznámit, že jako my jak nemáme toho Skucio, tak já si myslím, že ta Matesová skupina bude dál chtít útočit, tentokrát možná na nás. No skorej tam tu kravinu. A tím pádem jsem přikázal Lidlovi, aby prokopal ten nějaký tunel od naší XP farmy tam. Někam jako pod vážná. Tamhle se schromaždí nějak hodně lidí, dále vidíte to? Vidím to no, vidím. To tam je. Počkej, já jsem tam pozvaný, já tam jdu, já jsem tam pozvaný. Ne. Sklízeč a hurdy jsou s náma. Já nevím, jo, okej. Já se tam jdu podívat, vydržte. Já to mám pořád asociovaný prostě... Když tak Kasper volej hodně intenzivně o pomoc. Jo. Já na... No, říkám, mám v plánu posilovat nějak tu neutrální stranu, takže pokud... takhle, pokud nesouhlasíš s mentalitou a vedením Matese, tak... možná bychom se mohli domluvit, ale tím, že vedeš svoji východní stranu, tak nevím, jestli o tohle to budeš mít zájem, že jo? Popřemýšlím nad tím. Protože přeci jenom máš nějaký vedení a nevím, jestli se budeš chtít tady podružovat pod nás, takže nevím. Ale kdyby chtěl, tak můžeš. OK, popřemýšlím nad tím a pak se ozvu, teď už půjdu, jo? Jo, jasný, čus. Čus. On teďka bude mít dilema, protože přeci jenom Mate z Xero nejsou moc kontrolovatelní, jsou ovládaní Ebanem a... Aha. To nevím, jo, Eban tam tahá za nitky. Dobře. No nic už, tak zatím. Budu. Jo, budujte, čus. Já se stavím potom, když tak. Tak, pokračujeme. Ahoj, Matesi. Matesi? Hele, Matesi, máme tady pro jedlo... Jo, Mates byl s nima? A s kým? A co mě zabí? No, Mates taky nás vykradal, jo. No, byl tady, takže já... Minule nás chtěl to. Jak já bych teď nevěřil asi nikomu, no. No, právě. No, co je, Matesi? Co chceš? Co děláte? Jak co děláme? Máme tady krizi, takže... Tady úplně netolerujeme nepozvaný lidi. A teď já jsem jel kolem! Doslova jsem jel kolem! Moc blízko kolem. No? Větším obloukem to vem příště. Větším obloukem to vem příště. Hele, hodně lidí, fakt jako hodně lidí našli smysl života v práci. To kdybys pracoval. Pro nás třeba nám chtěl dát těžit na deride. Panečku, to zní kule ruce. Velejte. Ty jo. Jako super content na stream. To si je. Je to tak. Těžím 3 hodiny na deride v kuse. Ale když tam dáš pro Galakta, tak to bude znít skvěle. No, když tak si ho zabijte, jestli to... A to není špatný, to není nepřítel nebo nenepřítel? Já se jdu podívat za tím Ebanem. Tak jo, každopádně, mějte se. Ahoj Ebane, počkej Ebane. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Jo, dobrá. Co to mělo znamenat? Co? Tvoje obchody s Flazem a podobně. S Flazem jsem neobchodoval. Ne? Já jsem tě minule slyšel. No, nevím, o čem mluvíš. Snažil se z nás poštvat. Já s Flazem nemám nic společného, já Flazem Minule jsme došli k Domatosovi Bejsky a říkali jste, že vám to nevyšlo. Slyšel jsem přímo tvůj hlas, jak říká, že to nevyšlo. To, a jako co nevyšlo? No já nevím, něco nevyšlo. Asi něco, já nevím, to si z ně možná s někým spletl. Ne, nespletl. Jako mě zatím vychází všechno, já teďka, já mám krásný gear,
krásnou bejsku, kamarády, mě vychází všechno, takže úplně... Jaký kamarády? Co jsou to? Kdo jsou tvoji kamarádi? Patlak Sucker Sound, no teďka děláme, vidíš tuto krásnou vlajku, kaktusová konfederace. Mhm. Takže... Je to kaktus. Takže jak to říct, hraješ s Patlaksem, jo? No jako, ano, jsme docela daleko, já jsem šel tady umrknout, co se děje Matesovi, mhm. Protože... No, trpí na plechu, ano. Ale ty o tom víš, podle mě, protože Xero nás vykrádal minule. Nebo napadl nás konkrétně. No já jsem viděl, že jako umřel v chatu Xeron. Ano. Takže ty tvrdíš, že o tom nic nevíš, jo, jebane? No. Jseš hroznej lhář. Já nelžu. Je pryč. No. My jsme viděli, jak jsi tam odcházel, jakoby byl jsi tam u té radnice a říkal jsi tam... nebo jo, to, jsi jsem, to jsem byl. A takže ale... byl jsi tam, no výborně, jo, už se dostáváme. To už vím, co myslíš, aha. Ale to byla ještě jiná záležitost. No tak povídej, já a právě proto se tady spolu bavíme. Špatně, protože jsem neříkal, že něco nevyšlo, ale určitě jsem říkal, že to vyšlo. Je to možné, že ses takto spletl? Ne, myslím si, že ne. Nebo možná ne, někdo jiný, možná někdo jiný říkal, že to nevyšlo. Možná to říkal Flaze, že to nevyšlo. A ty jsi možná říkal, že to vyšlo, ale to je jedno. Minimálně jsme našli Flaze, který se přiznal, že v tom byl zapojený, a ty s ním nějakým způsobem jednal, takže nebo jedno, přiznal. To byla jiná akce, to byla. No tak povídej. Já právě teďka moje zapojení bylo v tom, mm-hmm. že já jsem vlastně měl v inventáři všechny hlasy co nejvíce lidí, kteří chtěli vyhoutit Skuciho. Mm-hmm. A tam byl problém, že Skuciho diktatura nechtěla, ať tě tam ani pustit, aby hlasoval. No to, takže... ano, to registruji i jako problém. Myslím si, že tady tohle to neschvaluju žádným způsobem. A tohle to chování je samozřejmě neomluvitelné. Tohle to jako... No. Tohle to se mně nelíbí, ale říkám, že tam nějaký díly proběhly mezi váma. Takže jednal jsi s Flazem, jo, teda říkáš, ale jo, o jiné věci teda, než o tomhle. No já jsem jim řekl, ať udělají nějaký, protože oni chtěli dělat nějaký bordel, tak já jsem řekl, mm-hmm. dobře, a udělejte nějaký bordel, který by mohlo nějak jakože dezorientovat Západ, nebo nějak prostě udělat prostě bordel, ať Západ nedává takový pozor, že jo, nechám to na vás, co budou dělat, protože oni stejně něco plánovali, mi říkali, a mm-hmm. říkali, že se zapojím, a já jsem šel s Inviskou a naházel jsem hlasy pro Skuciho do té hlasovací místnosti a díky tomu tady Skuci dneska není. Mm-hmm. To je moje práce. Mm-hmm. Takže možná si slyšel špatně, ale vyšlo. No, to, mě spíš přišlo divné to načasování, víš, že nás tam přepadli a byli tam, myslím si, že tři invizové, což teda jeden byl Xeron, to se nám potvrdilo, druhý nejspíš byl Flaze a třetí typuju, že to byl Mates. Asi Mates, no. A pak vlastně jsme slyšeli, jak ty zjednal s Flazem, tak minimálně musíš potvrdit, že to z naší strany může působit nějak jako podezřele. Ty teda tvrdíš, no, teďka, ty teďka tvrdíš teda, že jsi jednal o něčem jiném, což... No jako já jsem věděl, že budou dělat nějaký bordel, ale nevěděl jsem, jestli teda, jakože nepočítal jsem s tím, že půjdou po vás. Já jsem myslel, že... Jako říkal jsem jim, udělejte něco, co dezorientuje Západ, a oni říkali, jo, budem něco takového dělat, a jenom ti řekneme, kdy. Mm-hmm. Takže já jsem měl jako informaci, kdy. Ono by bylo fajn, ale... aby se s takovýma lidma moc nespolčoval, ono přece jenom. Já vím, ale zase já jsem viděl, že je potřeba toho Skuciho vyhodit za to, co se tady snažil udělat. A jako, kdo udělá lepší nepořádek než Mates? Já ti nevěřím ani půl slova, Ebane. Tak já asi odejdu, jestli mě nevěříš, tak se nemáme o čem bavit v tom případě. Jo, já si taky myslím. Tak se mě hezky. Je to smutné, že mi nevěříš, ale tak měj se. Jo, taky se měj. Ale opět mám pro vás docela zajímavé informace. Mates právě schání TNTčka na to, aby vám to tady odpálil všechno. Takže být váma jsem... Fakt? Ano, dostal jsem právě informaci, že Mates schání TNTčka od různých Otko. Lidí. Kaspre? Ano. Budeš ještě jak nám pomoct? Jo, není problém. Kdo to je? Ne, to je Lidl, aha. Hele, my se opevňujeme proti Matesovi, proto tady chce odbouchnout, což se mi nelíbí, ta představa, že by to tady mělo lehnout zase výbuchem. Okay. No a jak je na tom Fatlax, nevíš, jako protože oni spolu prihrajou, teď mi říkal. Tak jsem třeba poslední jako dva sešny neviděl třeba. Protože od té doby, co vypil Poison, tak jo. Jsem ho neviděl. Mě Fatlax na mě působí hrozně mírumilovně a moc mi nepřijde, jako že by Fatlax s Ebanem jako nějakým způsobem vycházeli. Protože mi přijde, že ten gameplay je tam hrozně rozdílný. Jestli jsou ve stejné alianci, tak je to možná toxic relationship prostě. Možná jo. Ahoj. Ahoj, Ebane. Vidím, že máte nějaké nové metro spojené. Jo, máme tady metro.
To je tady Eban? Ano, tady je Eban. Ebané. Co? Jdeš nám... Že jsi problematický. Jdeš nám zase něco nalhát, nebo co teďka tady? Ne, mě to spíš zajímalo, protože jako, co to tady je, že jo? Jsem to viděl. Spojujeme jenom nějaký metro, no. Jako se západem, jo? Mhm. Okej. Okay. A ještě to půjde možná dál, uvidíme. Jak se má patlak, Sebane? No, hele, došel za náma Mates do té naší, jako katu své konfederace. Mhm. Už tam normálně... Jo, Fatlax mu zabavoval zbraně a strkal se do Andrčestky. A ty jsi pořád, ne, Fatlaxi, věř mi, já teďka jenom jednou se mi odplatím, zabiju ty lidi a pak už budu míromilovný. Věř mi, věř mi. Jo. Jo, mějte se teda, Castre, Glante. Jo, ahoj. Koní. A tím, čau. Okej, okay, čedem se podívat na západ. Dobře, to je dobrý nápad. Eban was slain by Fatlax? Okej. Okay. Nebo nějaký fake, ne? Bude fake možná. Čau. Co se stalo, čau, nevíte? Nevíme vůbec. Já se tam jdu podívat. Kde bydlí ten Fatlax? Někde tam vzadu, ne? Já pojedu asi možná s tebou. Tak pojď. Hej, chat. Pšt. On tady někde, já nevím, kde on bydlí, hlavně ten Fatlax! Čekaj, tady je vesnice. Někde za vesnici mě bylo řečeno. Tady jsme, jo tam! Tam bude bydlet Fatlax, podle mě. Okej. Okay. Čekaj, tady jsme ho někde potkali. Já, vidím ho. Tady, prostě, no. Co chceš? Čau! Nazdar. Z druhé strany, pojďte. Z druhé strany, jo, okay. Už jdem. Takže tady je ta slavná kaktusová konfederace. Jo. Okay. Já se tady byl poprvý typy, čo 15 lidí Kaspretve, ty mi jedeš bomby na streamu dneska. Lidle, možná se budeme muset rychle vrátit. Ahoj. Já vím. Tady je ta slavná Nezdar. Kaktusová konfederace, jo? Přesně tak. Ano. A můžu se zeptat, jakého názoru zastáváte tady, nebo... Neutrálního. Neutrální, takže nejste... Ne, tak jako spíš, jako velice proti Skuciho vládě, bych to nazval. Proti Skuciho vládě, jo. No, to že Skuci je diktátor, tak je docela špatně. Ano. Ano, ty hlasy jsem... Ano, s tím naprosto souhlasím, Fablaxi. Asi to, že já nevím, to, že třeba dýchá, to mi asi nevadí, jo? No právě to mě zajímalo, Já si nemyslím, že bychom měli ubližovat, ale jak bych... Líbilo by se mi, kdyby nebyl diktátor. S tím hlasem to nebylo pěkný. Zajímá mě, co se stalo s Ebanem, jestli se můžu zeptat. Eban tady měl jako něco, co chtěl, abych strážil, aby pokud tam někdo přijde, tak abych zabil toho, kdo tam přijde. A Eban si dal invisku a šel si na to tajné místo, a takže jsem ho zabil, a když bych věděl, že to je Eban. Jo, jen mi zaráží jedna věc, vy tady mi tvrdíte, že zastáváte neutralitu, nicméně váš jeden člen, konkrétně Eban, tak mně přijde, že moc neutrální není. Už není člen. No. To je jako no. Ty sám do... Já držím hubu, já odcházím, čau. Tak. Děkuju, konečně. Ano, běžte s Krsandem, my se tady, pojď bokem, prosím tě. No, jakože, my jsme to s Ebanem řešili, on dneska za mnou přišel, což ale je teda jakoby oversight, nebo jakože prostě chyba z mojí strany, protože já jsem jako, když jsem vybudoval tady tuhle tu konfederaci, tak jsem značně jako zdůraznil, že nechci, abychom zabíjeli. Jenomže Eban v tom našel loophole a prostě přišel na to, jak uškodit jakoby západu a asi i vám. Ano, my jsme byli... Ho, aniž by zabíjel, což já jsem mu teda řekl, jakože, že se mi to jako nelíbí, ale že jako asi jsem radši, aby udělal to, než aby šel a vraždil, ale jakože, no. Dobrý, hele, já tam musím jít, něco se děje. Hele, já se potom se uvidíme, jo? Jasně. Čus. Já nás považuji, že jsme za dobře, jo. Ale máte se vyklidně vyplechajte. Okej. Tam jich je dost. Já hlavně nemám sílu, takže tady... Já běžím. Běžíš spouštama? Jo, běžím. Tady je... Jdem po nich. Jdi invisové zabíjet, Jo, vyslal jsem západ k vám, já jsem v nedru a nemám se... Já taky jsem byl v nedru, už jsme tady. Tady na ostrově.
Já už k vám jedu tím metrem. Jsem uprostřed otrova, jsem uprostřed otrova, u Ečaťáku, Já jedu metrem k vašim. Já nevidím nikoho tady, potřebuji nějakého hráče, potřebuji někoho na... Ahoj, máte si. A tady to je na nízká, já tady nemůžu fightit, ale nemám prostě... Já nemám prostě sílu. Do čeho jsi mi takhle navedl, kámo, já tady nemám potiáky a řekla se, jdu tady bojovat. Nice, máte se? Máte zde? Máte zde? Já to seru, já tady nebudu. Ok, tak zdrhej, no, ale sežen si věci a přijď potom. Já už jedu, já už jsem skoro tam, já už jsem skoro tam. No, jestli tam nebude Galactus, tak možná tam nechoďte, jo, ať tam neumřete hlavně, jo. Já tady fightím sám teďka. Ok, a oni už tady jsou Lidl, nice. Pojďte. Jo, no, už jsme tady, že taky. Já bych strašně potřeboval portál, kámo, ale já asi nedokážu ho vyprodukovat, nemám cík prostě. Já pokud bych tam došel, tak potky, je prostě jiná pomů, ale... Potky jsou, nebo ne? Nevím, koho hituju, ale... Ty Invis. Je někdo od nás v Invisu, nebo ne? Ne, Invisky zabijujte asi. Blokujeme mu shield, tomu Invisákovi tady. No, ani jabka prostě. Ale ty chceš další, nějaký... další investipek, epiku ne... Nešťastný. Vykopej se, prosím tě. Do prčele, vole, jsem tam nové pochce. Jo. Jay, jseš tady, nice, su. Kurva. Bez těch potek to je fakt jako, že na nic, ty vole. A proč nemáte potky, však máme plnou bednu potek, kámo? On jste pepíci? On je ale někdo bral. Ty vole, jeden dole! No. Nice, pěkně! Pěkně, bojujte. Já nemám perly ještě, Berte poušny. Tady je u mě ještě. Pojďte sem, kde Kasprovi. Kas přes se střelo. Jak já tam nic neudělám, já budu tak jako ze zadu. Kapela. Teď jdu na čepel. Nemám, sorry. Jo, hurdy. Kaspře, to je kdo, to je... Nevím, polujte. A ne, nahlas. Oni zdrhli. Oni zdrhli, kámo? No ne, jakože někteří umřeli. Ale kde jsou? Kde jsou? Dobrý. Šli směrem spawn, za spawn někam. Okej, běžím tam. Já čekám na tebe. Já jsem si teď sežral noče, plochábeš to? Galaktus, ty jsi úplně mimo v tom fightu, ale. Galaktus, tak kámo, co to je za fight? Vidím, hej, vidím pár Flaze, dobrý. Dobrý, já tady jsem u toho Flaze, Galaktus, dívej. Galaktus, ten netherite nesmí padnout do jejich rukou, jo? Nechci fightit, no, já nemám totiž ani sekeru na to, má ten štít. Tak sekeru znám, co vy dva tady děláte, vole. Já tam už kašlu na to. A on používá explozivu, jak to, že tě takhle nahitoval reálně. Hej, borci, je u toho. Borci, tady je. U toho, u serváce je teďka. Place. Teď nemáme čas vysvětlovat, teď potom vám to řekneme kluci. Place u toho, u serváce. Mám to retrievnout nebo jak? Já jsem teď taky tady někde u toho. Ale... Ještě, tady, přímo, u serváce. Galakta, tady, dívej. To ti moc toho nevydržel. No, já chci nějaký, teda, jakože, když se vám to jako mohl, tak chci nějaký loot toho. Já se vám, že můžu zpít, že nemají loot. Nějaký loot tady chci, hele, hej, tady pomáhám. Tak byl stejný s tím za to naším členem, ale bojoval to už jíbím, který byl od nás. Bez toho, aniž by sdílel jakékoliv naše prostě zásady, což je nebojovat třeba. A jako je mi to velice líto, že tohle udělal a... samozřejmě. Ne, máme rádi svoje vesničany a nechci, aby nikdy. Byli já jsem věřil tomu, že trable. By se mohl polepšit. Třeba byl helmu. Ukázal, že není opce, ale krysa. A já mám koho, je mi to líto, že vás bylo takhle zaútočeno. Dáme tak, věc. Krysandu je tady pro věci, já jsem tady jenom, abych se vám omluvil. Jo, ano, nevím, jestli nějaký věci tady jako, můžu ti dát diamantovou sekirku, jestli chceš. No, mě to jedno. Jinak se vám jako povedlo je zneškodnit? No odvrátit ten útok, ale zneškodnit bych neřekl. Jako neumřel skoro nikdo. Pojďme zpátky na ten ostrov, ono není úplně fajn, že jsme všichni daleko a kdykoliv to tam může někdo přepadnout. No, já vám stejně nepomůžu, já nemůžu bojovat ani... To jsem házel já. Samozřejmě, pokud Matys přijde, tak ho koštětem vymetu a skáču se ve konfederace. A už se nikdy jako s tím nebudu interagovat nějak pozitivně. A všem omlouvám se za to, že pod naší vlajkou vám ublížil. Okay. Tak jo, ale mějte se, doufám, že se vám povede odrazit Matese a hodně zdaru.
Koši, já navrhuji, aby jsme zavřeli. Kdybyste se chtěli podívat do kaktusové konfederace, stačí mě kontaktovat. Mějte se a já mizím. Jo, čus. Určitě ne nás takhle zaútočí, že nás určitě. Ale já jsem ti říkal. Dobrý, nehádejte se, borci, to je jedno, v pohodě, borci. Nemohli jste předpokládat nic, co se neděje, hele. Ostrov do prdele žije, tak buďte rádi, přišli jsme o nějaký věci, nebo vy teda konkrétně. Ale nic, co by se nedalo, horší by bylo, takhle zborci, berte to, že to mělo celé vybouchnout. Jo, slyším tentečko? Já jsem taky slyšel tentečko. Kamo, ty jsi to zakřik, kamo! Jo, doslova tady je někdo, no. Já jsem zrovna taky slyšel tentečko. To bude invest. Je u nás. Jsou tady ty NTDčka. Níče. Zalijte to vodou. Tady to bouchá. To on má, je jich tu víc. Je tady víc. Borci, máme tady invisy, borci, odpalujou to tady, potřebujeme help. Já tam znova. Já kam už tam nejdu, už tady. Já to bych chytal, to vás. Jsem měl, ať si to odpalej. Někdo nám to tady zapálil, někdo s inviskou, jsem přímo za ním, ale on zase zmizel, vole. Kde? Někde ve vodě, vole, on. Já musím domů, borci. Já tady tu svinárnu, vole, že se prostě schováš do vody s těma partiklama, Jesus. No já teď, že on ne. Jde to hoří, hoří to pořád? Mrknu se, nevypadá to, že by to hořilo. Jo, hoří to furt tady ze zádu. Uhašeno. Počkej, ono to tady předtím někdo zapaloval, jo? Co to? Jo, někdo tady zapálil, no. Já bych tady byl prostě u nás, kámo. A to je super, ty vás, zarovnáme tady hezký ostrov, uděláme to tady, aby to nějak vypadalo a vylema. Na té scéně přijde s tou kráter. Nádhera. Klasika. Mhm, no jo. Dvakrát po sobě dokonce z toho udělal kráter. Lidl dobrý metro. Rychlý. Pecka. Jo. A to si ještě nejel po těch high speed kolejích, to až to nejel, no. Z XP farmy k nám. Peckový. Tak tam, no tak tam jsou že ty high speed koleje. Megaskuce to je? Cože? Plot twist teď. Co? Dár práci. Jak jako točit kolečko? Nás odpojí prostě. Co to sakra? Ah, dobrý. To si děláš prdě! Jsme měli ještě hrát!